Koukejte, ty houky, jak nám to jde. Krásně to máme nasázený. Tady tohleto velký. Mezi těma salátama to je rebarbora, a takže kolem ní to nesázíme, ne, protože by to nemělo sluníčko, protože ta rebarbora je hodně už vyrostlá a bude stínit, jo, takže sázíme to kolem, ale jinak máme ty řady, takový ty přibližní ty řady na těch pahodkových záhonech, vidíte, že to je šikný. Ty salátky jsou 30 cm od sebe vzdálený a takhle vypadá ten pahorkový záhon. Jo. Sluníčko, že jo, tamhle je na západě, takže bude dlouho svítit vždycky odpoledne až do západu slunce. Ráno může být ještě mlha, že jo, ale v poledne už jistě není, takže to slunce nám na ty záhony svítí až do západu skoro, no, pak už taky samozřejmě chladne, když už je nízko, ale díky tomu, že to je také na šikmo, jo, tak to nasává co nejvíc toho slunce, jo. Tak to je to umění těch pahorkových kultur, jo. Tak.